Když ho miloval, teď ho nenávidíš? Jaká ta tvoje láska vlastně byla? Tak řekni dobře, tak možná mě ublížil. Komu se to nestalo? Já řeknu na rovinu. No Michal, řekni mě. Láska. Jak jsem kvůli něčemu nejvíc plakal, tak to bylo kvůli lásce. Prostě já říkám, že na povrch můžu být různý, ale bože, ty babi mě likvidovali. A teď se nechci říkat, že jsou oběť. Ne, vůbec ne. Ne, všechno je dobré. Ale říkám, že v daný tom momentě jsem si musel uvědomit, že dokonce řeknu, že mě to nikdy nenapadlo, proč někoho například, jak to slovo doslovně nemám rád, nenávist. Protože nenávist je vlastně nenávist. Je neúcta k sama sobě. Když nenávidíš někoho, jak kdyby si tlukl do sebe hřebíky alebo něco, prostě si dělá zle, tak udělej jednu věc. Skrze tu lásku omluv toho člověka. Ano. Ty nikdy nevíš, co ho k tomu vedlo. Podcast, ktorý ide riadne hlboko.